Ahoj děti, strana 53 je zakončená pátým cvičením. Zadání počítej a tuhle řadu dokážete jistě spočítat zcela samostatně. Prosím, přerušte video a počítejte. Děkuji, to šlo velice rychle. Podívali jste se na tu řadu, zjistili jste, že tady pravidelně se střídá plus 2, minus 1, plus 2, minus 1, plus 2, minus 1. No a postupně jste počítali. 70 plus 2 rovná se 72, minus 1. Nápověda? Ano, 71 plus 2, 73, minus 1, 72 plus 2. Kolik? 74, minus 1, 73. Pro jistotu kontrola, správně. Výborně, tak tohle jste zvládli. Takže, co vy můžete teďka ještě udělat? Třeba zadejte někomu první číslo a početní operace, které se budou nějak pravidelně střídat. To je jedna možnost. Nebo zadejte takhle řadu, bez těch operací a v té řadě se něco bude pravidelně dít. Jestli ten dotyčný, který takovouhle řadu čísel uvidí, zjistí, že se tady pravidelně nějaké početní operace střídají. To už je hodně těžký. Zvládnete to? Já si myslím, že ano.